instalatéři a související profese mohou využít veškerá nářadí od společnosti REMS. Dnes jsme se zeptali na možnost vizuální kontroly speciální kamerou. Pane Béme, co na letošním veletrhu představujete? Co to před sebou vidíme? V tomto případě se jedná o kamerový systém pro kontrolu kanalizace, možných ucpání nebo havárií v kanalizaci. Vidíme před sebou vlastně dvě kamery. V čem se liší a kdy se která používá? Liší se především velikostí kamerové hlavy. Tady se jedná o úzkou kamerovou hlavu, použitelnou od průměru 50 mm. A tahle ta kamerová hlava potom už je možná až do 150 mm průměru, s tím, že je možno mít kameru i s vysílačem, tak aby ji bylo možno v tom potrubí lokalizovat. A existuje k tomu i nějaký nástavec, který zajistí, aby se ta kamera pohodlněji pohybovala potrubím? Máme několik velikostí plastových nástavců, tak aby ta kamera nebyla na dně toho potrubí, ale aby byla vždycky nad, čili pokud možno v ose toho potrubí. Jakým způsobem se ty obrazové záznamy vyhodnocují a je možné je vidět v reálném čase? Je možné vidět v reálném čase. Každá kamera má takovýto monitor. Můžu si přibližovat obrázek, můžu si zvyšovat svítivost ledek, můžu si otáčet obrázek v okamžiku, kdyby se mi ta kamera pootočila do polohy, tak aby mě našla, kde je vlastně dno a tak dále. A hlavní ten můžu mít jak fotky, tak videa, tak hlasový záznam. U vašich přístrojů jsem zvyklý na to, že mají nejrůznější konektivitu a ty obrazové záznamy nebo jiné záznamy jdou ještě dále využívat nebo nějakým způsobem sdílet. Týká se to i tohoto zařízení? Týká se to i tohoto zařízení, které má v základě SD kartu, ale je možno přenášet to obrazové médium nebo ten záznam i přímo do počítače. Jakým způsobem jsou ty kamery odolné vůči třeba agresivnímu prostředí? Protože v tom potrubí může téct vlastně cokoliv. Ty kamery jsou přizpůsobené na to, aby mohly procházet vlhkým vodou a aby se v tom prostředí mohly nějakou dobu taky pohybovat, nacházet. Jsou vodotěsné. Čili to nejběžnější využití kamer pro jaké řemeslníky byste je určitě doporučil? Je to opět pro, tak jak jsem říkal, pro havárie kanalizačního potrubí při běžných systémech mimo dům až po velký potrubí, který vede třeba pod komunikací. Jaký má vlastně vzdálenostní dosah taková kamera? My dodáváme ty kamerové sady v délkách 10, 20 a 30 metrů. Kde se o nich řemeslníci mohou dozvědět více a kde je nakoupí? Můžou je nakoupit u všech velkoobchodů, které vedou nářadí REMS a opět má ten řemeslník možnost si to nářadí vyzkoušet, čili my k němu přijedeme a můžeme s ním zkušebně kamerovat. Tak jako u dalších zařízení, o kterých jsme s vámi již další videa točili. Tak.